Ahoj přátelé, tady Meta Pavel. Reaguju dneska na otázku, kterou jste mi psali několikrát v komentářích. A to, k čemu slouží virtuální nemovitosti. Proč bych si měl koupit virtuální pozemek? Nebo, nedej bože, nějaký virtuální svět. K čemu to je? Proč to má hodnotu? Proč se to prodává za miliony? A proč se vyplatí možná do toho investovat právě teď? Pravděpodobně jste si v uplynulých týdnech a měsících všimli slovíček jako NFT, jako Metaverse, jako Web 3.0. A klíčovou součástí tohoto konceptu jsou právě virtuální nemovitosti, virtuální pozemky, virtuální světy a prodávají se často za šílen peníze. Pozemky na platformách jako Decentraland nebo Sandbox se prodávají i za miliony dolarů. A co všechno tohleto bláznovství znamená? Právě o tom se chci bavit v tomhletom videu. V posledním videu jsme si procházeli platformy pro virtuální pozemky. To znamená, pokud vás zajímá, jaký platformy jsou a jak můžete investovat do virtuálních pozemků, jak si můžete nějaký koupit, jak na něm můžete něco tvořit nebo ho využít jiným způsobem, tak mrkněte na předchozí videa, já tady někde dám link. A dneska se budeme bavit o tom, k čemu vlastně takový virtuální pozemek je, jaký jsou všechny jeho využití teď a v budoucnu, protože ty využití teď nás můžou trochu máct. A využití v budoucnu budou pravděpodobně násobně-násobně větší. A to z jednoduchého důvodu. Jsou dvě technologie, které rostou velmi rychle a pravděpodobně ještě rychleji porostou v následujícím desetiletí. Jedno je blockchain a NFT technologie. NFT technologie, která nám umožňuje přinést scarcity, to znamená omezený množství do digitálního prostoru. Může být omezen množství pozemků například na nějaký platformě. Samozřejmě ne celkově, ale na nějaký platformě. A tyto pozemky nám zároveň NFT technologie umožňuje vlastnit, nakládat s nimi svým vlastním způsobem, aniž by nás někdo cenzoroval, aniž by nám je někdo mohl vzít. Uh, a tak dále. A pak je tu druhá technologie. Druhá technologie a to je uh, rozšířená realita. To znamená virtuální realita, rozšířená realita. VR a AR. To jsou technologie, které zase budou růst. Dneska děláme většinu věcí na mobilu. Do budoucna uh, je budeme pravděpodobně dělat v takových brailích, jaký já mám teďka na sobě, akorát v nich uvidíme Prostě i digitální věci v reálném světě. Digitální svět a reálný svět se protnou. A my budeme moct vstupovat i do digitálních světů, budeme moct vidět věci, které v reálném světě uh, nejsou. S tím, jak se tahle ta technologie bude posouvat. A tohle jsou dvě důležité věci, aby jsme se mohli podívat na to, jaký budou mít využití virtuální pozemky v budoucnu. Uh, jsou různý typy virtuálních pozemků. Některý se zaměřují víc na tu virtuální realitu, to znamená, že je to opravdu virtuální svět a některý se zaměřují naopak na to, že je to rozšířená realita. To znamená, že je to svět, který je pozemky, které jsou digitální, ale spjatý s, reálným, s reálnou geolokací, s reálným místem, kde ten pozemek je na téhle planetě i přesto, že je digitální. Ty Tyhle pozemky budou skvěle využít v AR, v rozšířené realitě. Uh, to znamená, pojďme se podívat, jak využít virtuální nemovitosti. Aby jsme si to mohli zodpovědět, musíme si zodpovědět nejdřív, jak využít reální nemovitosti. To znamená, proč si člověk z pravidla kupuje nějakou reálnou nemovitost v tomhletom světě. Uh, existují čtyři hlavní důvody. Může ji užívat pro svoji osobní potřebu. Může například uh, pořádat párty, nebo tam může bydlet, uh, nebo tam může dělat cokoliv. I to znamená, může užívat pro soukromý účely. Může do nich investovat, to znamená, spekuluje na růst ceny, uh, řekne si... Řekne si, OK, teď je ta nemovitost levná, předpokládám, že poroste a tím, tím pádem pokud poroste, tak do ní chci investovat, později prodám a mezi tím ji možná budu pronajímat nebo v ní budu podnikat. Tím jsem vyjmenoval všechny čtyři možnosti. Můžu ji užívat, můžu do ní investovat, můžu ji pronajímat a můžu v ní podnikat. A... A pokud v ní podnikám, tak můžu buď využít lidi, kteří chodí kolem, to znamená nějaký přirozený trafik lidí, který procházejí kolem té nemovitosti. Když si koupím nemovitost například na Václaváku nebo na Times Square, využiju toho, že tam chodí hodně lidí a tím pádem jim jim můžu něco navinout a proto jsou tam nemovitosti drahý. A nebo můžu přivádět ty lidi do té své nemovitosti. Když postavím velký obchodní centrum za městem, tak se můžu živit tím, že přivádím lidi do té nemovitosti a proto můžu pronajmout ty jednotky jednotlivým obchodům, protože tam lidi jezdí a protože jsem tam vytvořil ten trafik. Další věc je, že tam můžu poskytnout zážitek nebo tam můžu poskytnout službu a můžu za to vybírat. A, no a to důležité je, že všechny tyhle věci můžu dělat i s virtuálními nemovitostmi, virtuálními pozemky, virtuálními prostory, a který vlastně můžu je užívat. Například v rámci našeho projektu Futureland DAO. Jsme si koupili NFT Vilu. Koupili jsme si NFT vilu uh, virtuální vilu uh, od Spatial.io, IO, platforma Spatial.io, IO, kterou vlastníme a ve kterých můžeme pořádat uh, různý setkání pro naší komunitu, různý párty a tak dále. A těch vil je na světě jenom 60. Je 60 těchto těch vil. A uh, prostě návrháři si dali práci s tím, že to vytvořili. A my jednu vlastníme jako komunita a můžeme v ní trávit čas. Můžeme tam dělat různé věci, ať už přednášky nebo party, zábava a, a tak dále. Takže a reálně přes virtuální brýle tam můžeme přijít a reálně jsme v tom prostoru, můžeme se tam potkat. A to znamená, Máme svůj vlastní prostor. To znamená, to je první věc. Můžete je užívat pro sebe, pro svoji vlastní komunitu a tak dále. Můžete do nich investovat. Když jsem tuhle vilu kupoval, tak byla výrazně levnější, než za kolik byla o několik týdnů později. To znamená, mohl jsem do ní investovat, koupit a prodat dráž. Takže to je další, další možnost spekulace na růst ceny. A ceny těch uh, virtuálních nemovitostí, pokud si vyberete správnou, logicky do budoucna budou růst, protože bude růst jak ta NFT a blockchainová technologie, tak ta virtuální a rozšířená realita. A ty virtuální nemovitosti se budou stát čím dál větší normou. Teď se většina lidí setkává na Zoomu, teď se většina lidí setkává na Facebooku, na sociálních sítích a tak dále. Ale... Uh, ta Nadcházející generace už ne. Ta se setkává ve Fortniteu, ta se setkává v Robloxu, setkává se ve 3D světech, kde se bavějí, kde spolu interagují, a kde jsou zvyklí se potkat. A jak bude přicházet virtuální realita, tak to bude ještě normálnější. A i my za 10 let budeme mít mít meet spíš než na Zoomu ve virtuální realitě, možná v ve virtuální pobočce našeho biznesu, naší firmy s vašima klientama. To znamená, tohle to je ta věc, můžu je pronajímat. Například v Somnium Space jednou s platformem, pro virtuální pozemky. A mimochodem, pokud vás zajímají ty platformy, mrkněte na moje nedávné video, kde jsme si procházeli platformy pro virtuální nemovitosti, pro virtuální pozemky. Tak například v Somnium Space a řadě dalších už teď můžete pronajmout svůj virtuální pozemek, aby někdo jiný na něm mohl něco vybudovat a vám platí. Pravidelný měsíční pronájem za to, že jste vlastníky téhletý nemovitosti. Můžu tam podnikat? Ano, můžu. A zase v těch virtuálních světech můžete využít trafik, který tam je. Pokud si koupíte nemovitost, například v nějakém centru, kde fakt jako se pohybuje hodně lidí v tom virtuálním světě, tak může být velmi, velmi hodnotná, protože vy tam můžete vytvořit nějakou službu nebo nějaký zážitek. Například na jednom z nej nejfrekventovanějších míst v Decentralandu Atari koupila pozemek, ta velká firma videoherní Atari koupila pozemek a postavila tam virtuální kasíno. A tohleto virtuální kasíno, tam můžete uh, přijít a hrát tam některou z her, který nabízí a zaplatit to kryptoměnou a to kasíno je biznis, který stojí na virtuálním pozemku a který může vydělávat reálné peníze. A neznamená to, že můžete dělat jenom kasína. A zase, jak technologie poroste, bude dávat čím dál větší smysl. Možná na tom vytíženém místě budete moct udělat e-shop, který prodává například konfigurátor auta. Řekněme, že si tam BMW, Porsche nebo Škodovka, to je jedno, udělají. Udělají autosalon a budete si tam moc vyzkoušet konfiguraci auta. Prohlídnout si to mnohem líp, než když si děláte konfigurátor na webu. Ve fotorealistické grafice budete moc měnit tamhle barvu auta, druhy volantů, sedačky, potahy, čalouněň, všechno a navolíte si přesně vizuálně to auto, jak chcete. Budete si moc to prohlídnout, vyzkoušet. Možná tam s váma na tom pozemku bude reálně díler. Který bude zastoupený svým virtuálním avatarem, a vy si budete s ním moc popovídat o tom autě a nebudete muset kvůli tomu, abyste udělali nějaký první vstup, tak možná nepůjdete na web, protože tam je toho málo, a nebudete muset ani k dílerovi, jenom abyste si prohlídli, jak to auto vypadá, nebo se zeptali na pár otázek. Prostě tohle to bude možnost. Řekli jsme si, co nám umožňují reálné Reálné nemovitosti. Ukázali jsme se. Ukázali jsme se, že virtuální nemovitosti můžou umožňovat to úplně samý. To znamená, že z virtuální nemovitosti. Virtuální nemovitosti můžete užívat, můžete do nich investovat, můžete je pronajímat, můžete na nich podnikat. Ale virtuální nemovitosti zároveň často umožňují věci, které jsou zahranicí fyzikálních zákonů, které reálně nedokážete umožnit o, ve. O, v reálném světě. To znamená na té virtuální nemovitosti. Můžete postavit například zábavní park, který by v reálném světě vůbec nebyl uskutečnitelný. Můžete vzít lidi do slova za reality. Můžete ve svém virtuálním světě, který vlastníte, udělat například nějakou sci-fi vesmírnou hru, můžete stvárnit vesmírnou loď, ve který se něco děje, můžete opravdu tam udělat herní zážitek, můžete to gamifikovat, můžete vymyslet nesčetně možností, co se tam bude dít, pokud se bavíme o virtuálních světech, které jsou a například zase v Somnium Space můžete mít virtuální pozemek. A na ten svůj virtuální pozemek můžete umístit portál, který vás vezme do vašeho vlastního virtuálního světa, kde můžete naprogramovat cokoliv a meze se tomu v podstatě nekladou. Což v reálném světě neuděláte. Když si pronajmete na Václaváku pozemek, tak pravděpodobně tam neumístíte portál, který vás přímo z Václaváku přetáhne, převeze do nejlepšího zábavního parku na světě. To neuděláte, ale v metaverzu to klidně uděláte. To znamená, tohleto je další věc, že... Je to i zahraniční reality. Ale pojďme se vrátit k těm reálným možnostem, který si dokážete dobře představit z reálného světa. Říkali jsme e-shop, říkali jsme konfigurátory auta, říkali jsme, že tam může být ten dealer a reálně se s ním můžete bavit. Stejně tak můžete mít fotorealistický avatar, který přímo má parametry vaší postavy a můžete si. Přijít vyzkoušet oblečení. Můžete si ho vyzkoušet virtuálně, zjistit, jak vám to sedí, zjistit, jak vám to sekne, říct, že to chcete, a přijde vám to do schránky. Právě to propojení virtuálních nemovitostí s reálným světem, podle mě, bude opravdu obrovský. Můžete mít virtuální výstaviště, virtuální kongresový centrum, kde se pořádají networkingy, kde se pořádají biznisové eventy, kde se pořádají přednášky a kde si vezmete virtuální brýle a přem, přenesete se do takovéhohle kongresového centra. Můžete si povídat s dalšíma lidma, se speakerama, můžete se účastnit té přednášky, můžete obcházet stánky na výstavišti, kde stojí reální lidi, popovídají si s vámi, možná si to tam můžete rovnou i osahat pro Hlídnout, objednat, koupit uh, a tak dále. Uh, můžete si představit galerii, která prodává NFT, nebo realitní kancelář, která prodává právě virtuální pozemky, a kde reálně můžete si s nějakým člověkem, který virtuálním pozemkům rozumí, uh, promluvit. A stejně jako byste si promluvili s realitním makléřem v realitce. A možná vás na ně vezme a pár vám jich ukáže a řekne, proč jsou dobrý a, a tak dále a tak dále. A, to znamená, můžete si, můžete si představit dál třeba VIP klub. Pro držitele konkrétního NFT. A zase tu máme funkce, například funkce pro mo monetizaci, pro vydělávání peněz, který v reálném světě vůbec nemůžete mít. Například, že přístup do, vašího virtuál, do vaší virtuální nemovitosti, do vašeho virtuálního světa, na váš virtuální pozemek, do vaší virtuální pobočky, vily a rezortu mají jenom lidi, kteří drží konkrétní NFT, třeba vaší NFT sérii a ta slouží jako vstupenka, která je tam pustí. Nebo si představte, že na vašem pozemku jsou tajné dveře, který vidějí jenom lidi, kteří drží vaše NFT a skrze tyhle tajné dveře proniknou do zákulisí, kde se například můžou setkat se svojí oblíbenou hvězdou, ale Ostatní se s ní setkat nemůžou, jenom ty, co držejí VIP NFT, tý daný konkrétní hvězdy, tý daný konkrétní celebrity. A tady už můžeme říct: Představte si klub, představte si koncertní halu. Pro virtuální párty, pro virtuální koncerty. Uh, mimochodem to není něco, co by bylo nový. Na virtuálním koncertu, který pořádal Fortnite, respektive pořádal jich už několik, byly desítky milionů lidí v jednu chvíli. Uh, například koncert s Travisem Scottem, nebo koncert s Arianou Grande, který se pořádali ve Fortnite. A představte si, uh, že by se to odehrávalo. Ve virtuální koncertní hale, kterou vlastníte jako virtuální pozemek, nebo kterou vlastní ta dotyčná celebrita. A zároveň by vydala speciální NFT, který slouží jako VIP přístup k té celebritě do zákulisí, a ty by. Ty lidi, co vlastně to NFT, by tam viděli. Prostě velikou zlatou bránu, kterou můžou projít do toho zákulisí po koncertu, a tam už by na ně čekala ta celebrita. Mohli by se s ní pobavit, měli by s ní uh, nějaký unikátní virtuální zážitek. Zahráli by si s ní třeba nějakou hru ve virtuální realitě, zatímco by si. Povídale a tak dále. To znamená, je to opravdu za hranicí reality. Ty možnosti jsou tam nesmírně velké. Cokoliv vás napadne, do budoucna, do budoucna půjde vytvořit ve virtuálních světech, na virtuálních nemovitostech. A to vlastnictví. Proč je tam důležité to vlastnictví? No, protože ten svět pak můžete vzít a prodat, nebo pronajmout. Protože je jasné, kde je jaký pozemek umístěný například v těch platformách pro virtuální pozemky a tak dále a tak dále uh, to, co se tady opravdu děje je, že se propojuje blockchain, kryptoměny NFT technologie uh, s nástupem virtuální a rozšířené reality a s, obrost, s obrovským růstem videoherního průmyslu který roste neskutečným a Neskutečným tempem každý rok a dál poroste. A spolu s tím nástup nový generace, která bere za normu ne se potkávat na sociálních sítích nebo na Zoomu a tak dále, ale potkávat se ve virtuálních světech. Potkávat se v tom Fortniteu, v tom Robloxu, Roblox, v Minecraftu a dalších virtuálních světech, který už dneska existují akorát zatím. K ním přistupujem přes displeje. A ano, i k těm uh, virtuálním nemovitostem NFT, který můžete vlastně. Zatím budete z velké části přistupovat přes displeje. Ale to se do budoucna může změnit. A ještě jedna věc. Ještě jedna věc, o kterých chci mluvit, jsou ty pozemky pro rozšířenou realitu. V momentě, kdy například. Uh, umožňuje to například platforma OV, OVR nebo pravděpodobně i R2. A jsou to platformy, kde koupíte v podstatě na mapě světa reálný kus té mapy, reálný kus pozemku. Koupíte si například kousíček Václaváku nebo celý Václavák. Koupíte si pozemek na Václaváku nebo pozemek v příletový hale letiště. Koupíte si pozemek v příletový hale letiště. A představte si, že všichni budeme nosit ty AR brýle, všichni uvidíme prostě a, rozšířenou a, realitu. A představte si, že prostě tady vznikne nějaká platforma, která je hor hojně využívaná a která nabízí tuhletu rozšířenou realitu, jsou na ní ty virtuální pozemky. A možná si a, na tom letišti budete moct založit virtuální stánek ve kterém bude stát virtuální avatar a ty lidi ho uvidějí a bude to reálný člověk, který je možná na míle daleko, ale pro ně bude stát na tom letišti. Oni se s ním budou moc promluvit a například jim prodá výlety po Praze nebo po New Yorku, když se koupíte, <laughs> koupíte pozemek v New Yorku na letišti. A, a těch možností je celá řada. Samozřejmě nevíme dneska, jaký budou ty, který opravdu se budou využívat extrémně hodně, jaký budou ty, který si myslíme, že se budou využívat a zas až tolik se využívat nebudou. Ale co je jistý? Je jistý nástup těchto technologií. Je jistý nástup virtuálních světů, je jistý uh, nástup blockchainu a NFT, je jistý nástup virtuální a rozšířené reality. A když se tohle všechno dá dohromady, je velmi pravděpodobné, že virtuální pozemky, uh, virtuální nemovitosti a metaverse jsou něco, co tu bude s námi a co bude uh, nabývat na popularitě. Pokud vám to dávalo smysl, uh, určitě dejte odběr, dejte like, pište mi jakýkoliv komentáře, otázky, co vás k tomu napadají. A propojme se. Propojme se na našem Discordu uh, nebo na našem Telegramu a určitě můžete mrknout na náš Metaverse projekt futureland.io futureland.io a přidejte se, a buďme v kontaktu a těším se u příštího videa. Ahoj.